No zdravíčko vážení, vítejte u ty hentai dvojky. Hele, doufám, že se máte pěkně. Rád, že to tenhle týden byl takový polomrtvý na kanále, nebylo mě úplně nejlíp. Doufám, že teďka přes víkend zase trošku regeneruju a že by to mohlo být živější. No jako ono to živější bude jo, protože se nám blíží třetí, druhá epizoda Life is Strange. Blíží se nám Resident Evil 2, já vám něco povím jo. Já jsem taky tenhle poslední týden byl tak trošku v depce, protože potom, co jsem hrál to Resident Evil 2 demo, jsem nechtěl hrát ani nic jinýho, protože byl tak strašně dobrý. Jediné, co jsem chtěl, bylo se uložit na týden do kryostáze, aby už konečně vyšel Resident Evil 2. Ale hledaj za týden, nikdo s tím nic nezmůže. Což znamená Hitman. Hele, vezmeme to dneska takovým tím pohodovým stylem, jo, já jsem taky unavený jako čokl. Já už taky nevím, která bije, pomalu na to ani tady nevidím. Je tady něco zajímavého? Někoho omráčí těma hráběma. Na to jsem úplně minule zapomněl. Jo, to je ono. A já vám něco povím, jo. Takový možná trošku kontroverzní nápad, návrh. Doufám, že teda ne, protože nepotřebuji, aby na mě zase každý v komentech křičel. Ale ačkoliv tyhle různé výzvy ve stylu vem tenhle cíl, utop ho tady, vem tenhle cíl, naservíruj mu otrávený muffin z Alberta, vem tenhle cíl, hoď ho do drtičky na odpad. Jo, tyhle výzvy jsou v pohodě. Ale podle mě vždycky udělat si takový ten vlastní způsob, že se proplížíte kolem všech kamer. No a potom starýho dětka ubijete plechovkou špaget. A taky něco do sebe. Říkám, vezmeme to hezky v klídku. Nečekejte energetického Tomíka. Já nejsem energetický nikdy, ale dneska to nedokážu ani předstírat. Pan Blake, jo. Zdravíčko, gentlemani. Ježíši Kriste, Sdružení vlastníků jednotek. Já vám něco povím, jo. Já už od roku 2016 sleduju docela urputně, docela důkladně dění v americké politice. Ani jeden z těch lidí tam do toho zapletených není. Takový grázel, jako jsou hlavovní v tělech sdružení vlastníků jednotek. Jestli chcete slyšet ty příběhy absolutně největší zášti, nenávisti a lidský podlosti, doporučuji si pročíst právě příběhy lidí, co měli problémy s těmahle asociacema. To je takový to, když se přistěhujete do novýho domku v novém sousedství, jo, a tady sdružení majitelů jednotek hned do vás začne rýpat, protože vaše stromy mají o dva odstíny zelený špatnou barvu, váš bazén nemá adekvátní hladinu chloru, protože vy tam máte 36 gramů na kubík vody, když tohle normy to má být 36,5 gramů. Vaše stromy mimochodem taky přesahují trošku přes plot, jo, takže na vlastní náklady se říznout. A většinou právě takovýhle úžasný já vám něco povím, jo, totiž. Já jsem na něco přišel, já jsem přišel na to, proč kabelovka umírá. Já jsem přišel na to, proč kabelová televize z naší generací konečně umírá, podobně jako diamantový průmysl a tak. Víte co, nějaký věci, co my mileniálové zabíme, můžou klidně zůstat mrtví, jo. Ale kabelovka je jedna z nich, protože to, co najdete v reále, absolutně, Ježíši Krista, absolutně přesahuje jakýkoliv hranice, jakýkoliv satiry, jakýkoliv komedie, píš tragikomedie, který můžete najít na jakýkoliv kabelový. Jenom se ti něco zdálo, kamaráde. Zdálo se ti, že na tebe letí lopata! Jestli znáte uspokojivější věc, tak já bych o ní rád slyšel, protože já o tom těžce pochybuju, vážení. To je moje imitace gnoma, vážení. Jo, protože když víte, kam zabloudit na tom internetu, když víte, do jakých hlubin, do jakých subredditů na tom redditu zabloudit, jo, tak občas se dozvíte takový příběhy. A možná to nemá takovou produkční hodnotu, jako já nevím, tamhle Good Life na Netflixu. Ale má to něco do sebe. Fakticky, pokud někdy budete mít takovou tu bezesnou noc, kdy ležíte v posteli a přemýšlíte nad tím, jestli naše oči jsou skutečný, a přemýšlíte nad vaší vlastní smrtelností, tak doporučuji si najít nějaký příběhy o sdružení vlastníků jednotek, protože ono většinou to spočívá v tom, jo, že sousedství, všichni tam jsou k tomu upsaný, protože se do toho nechali nabuzerovat. Jenže potom se tam do toho sousedství přistěhuje nějaký nový pár,
No a jelikož jsou noví, tak ještě nic nepodepsali. A teďka to začne, jo. Oni se tam přistěhujou. A teďka všechno v tom baráku se tomu sdružení nelíbí. Jenže majitelé nic nepodepsali, no tak sdružení nemůže nic dělat. A tak je začnou terorizovat. Tak sousedé si začnou stěžovat. Protože sousedé tam jsou upsaný v tom, takže nemůžou mít bazén, že jo? Samozřejmě všichni jsou naštvaný, protože udělali mizerný volby v jejich mizerných životech. A jediný, co jim donáší radost, je, že můžou takhle terorizovat svoje nový sousedy. A tak se začnou stěžovat. A tak začnou takový ty legální výhrušky. Jo, on to je strašný bullshit, protože to, jak dokážou být lidi ješitný, když dojde na jejich vlastní mizerný životy, je občas normálně fascinující. Díky. Ale furt lepší, než být poplářem. I když slyšel jsem, že prej poplářský platy nejsou tak špatný, hele, možná, že Tomík to přece jenom v životě někam dotáhne. Zdravíčko, šerife. Koukám, tady někdo moc nemusí, jo, zaměstnavatele, co? Ježíši Kriste, starý Jan, už on už zase nepřestane mlít o tom, jak schoval jeho komunistický manifesto. Zatracený Jan, už on zase nepřestane mlít o tom, jak o holodomoru se všichni měli líp. Já to chápu, kamaráde v modrém, já s tebou soucítím. Hop. Oh, starý Januš, on nepřestane kecat o tom, jak perestrojka byla velká chyba, já už chci skončit tohle šichto a jít domů. To byly vnitřní myšlenky člověka v modrým, jo. Upřímně, já nevím, jo, jde mě trošku... S dovolením. Je ode mě trošku morbidní, že bych se chtěl jednou v takovéhle situaci ocitnout. Takový tý situace, jak jsem teďka vyprávěl. Že bych chtěl, aby se do mě naváželo nějaký sdružení majitelů jednotek a já bych jim mohl akorát říct, jak jdou žrát písek, protože by nade mnou neměli žádnou pravomoc. Víte co, já vám něco povím, jo? Na mě by se Freud teda vyřádil, protože já mám tolik komplexů normálně, že by mu to zadělalo na celou kariéru. S dovolením, kamaráde, pěkná slušivá vestička. Pěkný slušivý klíček. Pěkná slušivá bouchačka. Mí synové. Takhle vypadá člověk, který je spokojený se svým životem. Tady někdy byla ta narozeninová party, že jo? Já vám něco povím, jo, já narozeniny nechápu. Protože podle mě by se narozeniny měly slavit jenom jednou, když se člověk narodí. Protože ono možná, když někdo tady v tom publiku mým je obezřetnější, tak možná si všiml, že se to jmenuje narozeniny, ne každoročniny. Jenže samozřejmě potom je takový problém v tom, že když se malý harant narodí, že jo, oslaví se to v ten den, tak si to nebude pamatovat. Třeba já si ani nepamatuju, co jsem měl dneska k obědu. Na to, že ještě abych si pamatoval den, kdy jsem se narodil. Jak jsem říkal, moje hlava má prostor jenom proto, jestli jsem dneska v Hearthstone udělal nebo neudělal quest. Proto, jestli jsem uploadnul nebo neuploadnul video, který potřebuje ještě, abych k němu nahodil náhledovku. A pro veškerou historii dění v americké politice od roku 2016. Já vám něco povím. Kdyby se mě ještě, nebo takhle, za 20 let, až se bude americká historie ohledně voleb roku 2016 brát ve školách, to by byla první jednička, co by kdy já ve svým životě dostal. Já jsem byl člověk, co dostával trojky z tělocvíku, jen tak mezi náma. Aby bylo jasný, na jaký úrovni tady fungujeme! To je ono, vidíte to? Hezky do křoví. Hele, já mám takovou osobní otázku. Když jste byli malí, taky jste našli pornočasák v křoví? To je podle mě jedna zkušenost, jo, se kterou se dokáže stotožnit podezřelý množství lidí.
Mně se to stalo? Kámošům, který znám, se to stalo? Lidem na internetu, od kterých poslouchám podcasty, se to stalo? To je jedna združující zkušenost, to je jedna zkušenost, která z nás dělá sobě rovný. Asi lepší to, než dostat lopatou. Do čumáku, ale tak víte co, ono všechno má své mouchy, no ne? Protože... se může stát, že ten časopis má potom jako slepený stránky a to nikdo nechce. Ale seriózně, mě se to stalo dvakrát. A teď, když jako na to tak myslím, tak ten keř byl hnedka u silnice, takže by mě zajímalo, kdo se tam jako labužil a na koho se koukal z toho křoví. Víte co? Čím víc si na to vzpomínám, já jsem na to už tak 20 let nemyslel, jo, ale čím víc si na to vzpomínám, tím podivnější celá ta situace s křovím a s časopisem s hanbatýma obrázkama je. Já jsem křesťanský chlapec, jo, takže mě to strašně pobouřilo. Víte co, poprvé, když jsem hrál Hitmana 2, tak mě tady ty podkroví přišly divný. Teďko se mě docela líběj. Docela si na ně zvykám. Je to takový strašně užitečný, strašně praktický. K narozeninám, abych se vrátil, jo, protože říkám, dneska to není o Hitmanovi, dneska to je o tom, že to mi prostě si potřebuje s někým popovídat. Takže vy jste jako moji psychiatři, jo. Vy jste jako moji psychiatři, nevšímejte si mě, madám, jenom mluvím čváby na střeše. Vy jste moji psychiatři a já si vylejvám srdíčko, dobře? Vy sedíte v tom křesle, já ležím na tom psychiatrickém lůžku. Zpátky k narozeninám, jo. Podle mě tím pádem by teda nebylo špatný, kdyby se narozeniny slavili třeba jednou, když je tomu dítku, já nevím, 8 let. Kdy je takový obecný věk, kdy si malý dítko začne pamatovat své životní zkušenosti? Protože já si pamatuju, jak jsem našel porodočasák v křoví, jo, a to mě mohlo být kolik? Moc rozhodně ne, 12 maximálně? Stejně jako tenhle chlapík v tom křoví najde mě. Jen pojď. Kamaráde, to by asi neříkají blesku, viď? Ale pisi, že blesku je dostaneš tím kladivem. Hop. Tak to má být. Jo, podle mě, dejme tomu tak 8 let, jo. A to bych jednou prostě udělal, jednorázový narozeniny a šmitec. Žádný takový. Podívejte, jediný co narozeniny znamená je, že jste zase o rok blíž k hrobu. A Tomíku, nedívej se na to tak pesimisticky. Já se na to nedívám pesimisticky, já jsem jediný, kdo tady dokáže na takovýhle situace podat objektivní pohled, mně občas přijde. Nechtěl bych být psa, kterýho skolí jedna... Myslíte, že Januš místo takových časopisů, který jsem zmiňoval, má fotky Gorbačeva? Myslíte, že ho to rajce úplně stejně? Podle mě... Ale ne. To je mým vážení. Podle mě lidi totiž narozeninám přikládají strašně velkou váhu, jo. Jsou ocenění. Tohle vypadá skoro jako černobylský oznak, vážení. Já nemůžu uvěřit, že 90-letý plesnivý dědek, co zažil ještě Gorbačeva, který myslím ještě žije, takže nevím proč to říkám, má na zdi komunistický mím, to je úžasný. To je takový to, když máte tu kočku a impactem, tím fontem, je na tom napsaný Can I has cheeseburger? Jak se ten internet vyvinul. Když víte, co nejhůř to podle mě odchytli lidi, kteří mají narozeniny na Vánoce nebo jakýkoliv další... Jakýkoliv další významný svátek, jo.
Protože ono je možný, že třeba dostanou víc dárků. Ono je možný, že to třeba mají kompenzovaný, jo. Ale podle mě stejně by nedostali tolik dárků. Jako kdyby... měli narozeniny... v normální nevýznamný den. Protože podle mě, kdybyste si vzali, jo, že normální kvóta dárků je jakoby dva. Jo. Protože dostanete jeden jakoby... normálně na narozeniny, třeba já nevím, 13. srpna. A dostanete jeden na Vánoce, 24. prosince, samozřejmě to Mikví, nebojte se. Tohle je jedna z věcí, co mě nikdy nepřestane nudit, to vám můžu zaručit. Jo, a pak si vemte, podle mě, že kdyby někdo měl narozeniny ve stejný den, jako jsou Vánoce, nebo nějaký další významný svátek, tak podle mě by se ta hodnota těch kombinovaných dárků vyzdvihla na ne 2,0, ale třeba jenom na 1,75. Protože podle mě už jenom intrinsicky, kvůli tomu, že to je jakoby jeden den, tak ty rodiče se to pokusí očurat tím, že toho nebudou chtít koupit tolik, já to chápu, doba je zlá, bude hůř, že jo, užívejte si, dokud máme to, co máme. Ale... Tomíku, proč jsi tak materialistický? Já nejsem, OK? Já jsem nejméně materialistický člověk, který ho znám, protože téměř nikoho neznám, já žiju celý svůj život ve sklepě, litujte mě. A... Ale tak si myslím, že nejsem moc materialistický. Ale mě jde spíš o to, já se na to dívám z pohledu toho osmiletýho Jiříka, jo. Toho osmiletýho Jiříka, co myslíte, že o co mu jde v narozeninách? Při narozeninách. O to, aby dostal ocenění od své rodiny, o to, aby se na něj jeho rodina vzpomněla, ne, v žádném případě. Malý Jiřík chce bionikly, OK? A to je jediný, na co myslí. Bacha, bacha dědo, dávejte bacha na těch schodech, mě je 26 a kolikrát se na nich taky málem zabiju, takže ve vašem věku nevím, nevím. Jaký problém? Můžeme ho vyřešit, není problém. Kde je problém, tam brzo nebude. Co chci říct je, že kdybych nad tím měl nějakou pravomoc, tak Vánoce už neexistují. Ale já už víte, co se říká, jablko denně, o komu už je méně. OK. Místní hitman mlátí seniory. Více v 9 na Primě. Má vůbec Prima svoje noviny? Jak říkám, já jsem mileniál, já nesleduju kabelovku. Já miluji vždycky takový ty články na internetu, jak mileniálové zabijí průmysl s čerstvým ovocem. To je každý týden něco. Mileniálové zabíjej nájemnický průmysl, protože nemají dost peněz na to, aby si dokázali najmout byt. Hele, co třeba? To třeba mileniálové, nebo... ono by to šlo dobře obrátit, jo, protože když... Úžasný. Když máte třeba nadpis, které mileniálové zabijí nájemnický průmysl, protože neprojímají byty, tak já bych to převrátil jako starý generace zabili nájemnický průmysl, protože nevybudovali svět, ve kterém mileniálové mají dostatek peněz na pronájem bytů. Nevím, vypadám jako člověk, co vyhrál Pulitzera. Mluvím jako člověk, co má v sobě půl litra, jo, ale to je tady na denním pořádku, jak říkáme, už vidím šikmo. Já ne už to s váma, chlape. Já bych chtěl udělat něco extravagantního, ale ono to možná ani nepůjde. Jo, kdybych měl srpa kladivo, tak myslím, že se dost vyřádíme, ale už nejsme tady za 61. chlape. Podle mě... jednoduchost je krása, no ne? Podle mě totiž... narozeniny by se měly začít slavit, když už... Dobře, hele. Řekněme, že budeme slavit každoročně, jo. Ale to znamená, musíme udělat kompromisy. Začneme slavit od 10, protože předtím si malý Jarda stejně nebude nic pamatovat. Z jeho života. A přestaneme slavit v 60? Kdy končí život, kdy je, v kolika je člověk tak trošku za zenitem? No, když jste datastore, tak ve 30, no, ale to je takový unikátní krizový případ. Řekněme tak v 65, jo. V 65, protože nejspíš všichni, který znáte, už dávno poumírali, že jo, sedíte si v tom starobinci, kam vás hodili vaši mladí, protože jim na vás nezáleží.
A teďka tam posedáváte, že jo, stará bětka, no to už taky není, co to bývalo. Která vám vždycky nosila ty prášečky, takový ten vitaminový koktejlíček. Zajímavý. Bětka je sestřička, jo, mimochodem v tomhle mým smyšleným příběhu. A stejně už vám na to moc nezáleží, takže bychom mohli rovnou tady tu formalitu jako zakázat. Ať starý lidi mají konečně pokoj, protože to je stejně to jediný, po čem oni touží. Já vám to povím na rovinu, jo. Mně je 26 a tak jediný, co toužím, chci. Jediný, po čem toužím je, abych měl trošku klidu. Takže ani nechci vědět, jak na tohle myslí lidi, kterým je 65. Lidem, kteří na téhle krásný placatý planetě strávili 65 zatracených let. To znamená, že člověk by měl vlastně 55 let, během kterých by slavil narozeniny a pak prostě tipec. Když já vám nevím, jo, jablko denně a tak dále, podle mě totiž. Ale mohl by se slehnout, jablko denně od doktora méně! Tak. Vidíš, jelikož jsi zlehnul, tak ti nemusím nohy zpřelámat o celou tyčí a tím pádem nebudeš potřebovat doktora. Vidíš, jak krásně to funguje. Protože narozeniny jsou strašně bullshit, jo. Já vám to povím na rovinu. Já jsem vždycky byl antisociální děcko, pokud vám to nedošlo. Jestli to ještě nevyšlo úplně... Jestli to ještě nevyšlo úplně najevo, jo, tak já jsem šílený extrovert. To neznamená, že se nedokážu socializovat, jo. To znamená, že se nechci socializovat. A nejhorší je, když máte takovou tu narozeninovou party. Naštěstí všechny lidi ve svém životě už jsem dávno odehnal, takže žádný party už teďka nemám. Ale když jsem jako malej mýval takový ty narozeninový party, tak to nejhorší na světě je, když vy tam sedíte jako idioti před tím dortíkem, jako, jo. A teďka vám tam všichni dávají dárky. A oni se ti šílenci rozhodnou, že vám zaspívají. A vy tam sedíte minutu a půl mezi tím, co oni vám zpívají, narozeninovou písničku. A musíte se tvářit jak kakabus. Se skříženýma rukama, protože nevíte, co jinýho dělat. To je to nejhorší. Víte co ne, žádný kompromis nebude, ok? Žádný narozeniny. Ani od 10 do 650. Cože? Aha. Jsem značně zmaten. Jsem ještě více zmaten. Ale víte co, já myslím, že zmatení je takový můj trošku přirozený stav, jo. Když on nějak stárnu, tak moje pohledy na tyhle věci se mění, jo, protože... Někdyž bylo... 17-18, tak já jsem byl strašný edgelord, jo. Já jsem odmítal narozeniny slavit. No tak dneska jako je budu slavit, protože to udělá radost ještě těm dvou lidem v mém životě, kterým na mě záleží, jo. Na kterým záleží mě. Ale furt si myslím, že jsou tak trošku zbytečný. Třeba Vánoce jsou OK, jo. Vánoce jsou OK. Z toho důvodu. Zasloužil si zemřít. Furt jsem extrémně zmatený, jo, ale to nevadí. Dobře, půjdeme o dům vedle. Vánoce jsou OK, protože všichni mají ve stejný den, jo. Protože všichni si ten moment užívají v jeden na ten samý den. Když jenom vy máte narozeniny a všichni kolem vás jsou náhodní trotlové, jo, z vašeho života. Já nepotřebuji být speciální, OK? Já nepotřebuji být speciální sněhová vločka. Doufám, že jako sněhová vločka už brzo taky roztaju, protože to mám plný zuby. Zdravíčko. Doufám, že se vám líbí můj šupan. Koupil jsem mu Armaniho a vy si ho definitivně dovolit nemůžete. S vaším platem, ženská. Protože soudě dle toho, co máte na palici, pracujete v kasínu. Hele, já jsem si vzal Edge, jo. OK. To nám dává zajímavou možnost, vážení. Když on to je bullshit, jo, totiž. Protože když vám je 14, tak nejste takový ten člověk, který budete, až vám bude 20. Protože za těch 6 let se ve vašem životě tolik změní, jo, jako nějaký ty mozkový závity se trošku vyvinou.
jste chytřejší, někdo je blbější, někdo zůstane takový, jak je, no. Někdo je ještě blbější, než se vůbec předpokládalo, že je lidsky možný. A potom, když máme 20, no tak budete úplně jiný člověk než za sebe 26. Protože se vám nějaký ty pohledy na svět urýsujou a tak, jo. S dovolením, ženská. Já tady vykonávám dobrou práci pro toho sousedství, okej? Okay? Tady máte dárek a nikomu neříkejte, že jste mě tady viděla. Protože my jsme... Tady je ten insekticid, no tam nepůjdu. Mě napadlo, že mám ten jet, tak nebude insekticid ani potřeba, víte, ale to nevadí. Ok, jo, je to 60 metrů, já se projdu. Ono ze mě neubyde. Protože když mě... Když mě bylo... No bože... Když mě bylo 14, tak nejvíc sexy věc na světě bylo Rule 34 z Blood Rain, ok? Když mě bylo 20... Bože... Aha, já tady nemůžu být. Když mě bylo 20, tak to bylo Rule 34 z jakýkoliv další populární videohry. Teďka, když je 26, tak není nic víc sexy než sociální demokracie. Mně řekněte, co mě bude rajcovat, až mě bude 65. Víte co, já se stejně vsadím, že potom, když se podíváte na takový ten dům důchodců, jo, tak jako, že ti seniori tam rajdujou mnohem víc, než se zdá. Jako těm, kterým to jde, samozřejmě. Já se vsadím, že oni vypadají jako nevinný dědulkové a nevinný babičkové. Jo. Ale já myslím, že oni si moc dobře uvědomují, že teď už mají svět jenom sami pro sebe. Víte, jak jsou vždycky takový ty teenageři, kteří se zabouchnou do nějaký postavy z anime? Vamp. Víte, jak jsou potom takový ty teenageři, kteří se zabouchnou do jakýkoliv postavy z nějakého filmu nebo tak? Chlape! Vy jste mě neviděl, já jsem neviditelný duch. Já už jsem teďka v tom stavě v mým... Já už jsem teďka v tom stavu v mém životě, kdy to, co mě rajcuje nejvíc, jsou kongresmanky, jo. Já plně chápu, proč když člověk je ještě jako mladý, tak moje politikoko... to mi neumí mluvit, to je částečně kvůli tomu, že jsem jako malý spadl na hlavu. Částečně kvůli tomu, že už tak napůl spím. Ale protože já, když jsem byl malej, tak vždycky jsem se divil, jak moji rodiče dokážou tak hlodat politiku. To bylo vždycky denně, že jo, co tamhle zase Paroubek řekl. A řekněme si, dámy a pánové, kdo z vás na to má takovýhle ty keci. Jo. Teďka mě je 26. A ačkoliv odmítám sledovat politiku... Domácí, protože to je až děsivě blízko k realitě. Tak od politiky zahraniční mě nikdo neodtrhne. Ono to je trošku děsivý, když si to tak vezmete, protože... já přemýšlím, jak se dostat dovnitř, víte, já si to bych chtěl nějaký ten převlak, že jo? Ale... Ono, jelikož dojde k... To je ono. Dojde k nějaký ty buněční regeneraci, jo, kdy z vás odpadává pomalu malá část kůže a pomalu vám odumírají buňky, které se vyměňují za nový. Tak ono vlastně za několik let, já nevím kolik to je, asi každých 8 let nebo kolik, jste úplně nový člověk, protože ve vás není jediná buňka a jediná část, která ve vás byla před těma 8 rokama. Podle toho, jak se to proměňuje. Ano, jde, no já to chápu, dělat bordel. Ale není moje první rodeo, ženská. Ale ono, když se to tak vezme, jo. V tom, jak se měníte buněčně. A v tom, jak se měníte ideologicky. Tak takový to YOLO, že žijete jenom jednou, je ta největší kravina na světě. Ve skutečnosti žijete tak v průměru 10krát. Já nevím, kolik je teď průměrný věk. Dožití se. 80, Ježíši Kriste, to mám ještě dlouho. Koukám, Cassidy o to moc netrápí teda. Aha. Že pan kolega to vypnul, to nevadí, já to zase zapnu. Já mu to jdu zapnout.
Prakticky, co se snažím říct je, že užívejte si ten čas, který máte, protože maximálně do 8 let budete někdo úplně jiný. A víte, co je děsivý? Jednak dostat ocelovou trubkou přes držku. Ale děsivý je, že většina lidí si to neuvědomuje, jo. Ale co potom takový trotlové jako já, co nemají nic lepšího na práci, než natáčet YouTube videa. A můžou si to potom jako přehrát zpětně. Jaký byli před 6-7 rokama, sakra. Však ono to už nebude moc dlouho. A... Díky Cassidy, to už je moje. Ono to nebude dlouho a za pár let se budu moct podívat, jaký jsem byl před 8 rokama. Prakticky co se snažím, čeho se snažím docílit tohle epizodu je způsobit vám značnou existenční krizi. Protože říkám, není nic zábavnějšího než ležet v posteli do 3 do rána, zírat do stropu a uvědomovat si, jak vesmír je nekonečnej. A jediná věc širší než to je lidská idiocie. Ale! Já jsem chtěl říct, proč mám takový pocit, že Cassidy jen tak nenalákáme. A podívejte se na to, ona husa do hnízda přišla klidně sama! Cassidy, kam jdete? To je ono! Znáte to! Abyste udělali omeletu, musíte ho otrávit pár vajec, no ne? Život je jen náhoda. Hlavně u těch z nás, co jsme byli, co jsme doslova náhoda. Mě by zajímalo, jo. Tohle je poněkud děsivý. Ale mě by zajímalo, pokud máte nějaký romantický datum, jo, jako je 1. máje nebo tak. Jestli porodnosti, ve statistikách porodnosti, jsou razantní výběžky, jsou razantní navýšení. Právě 9 měsíců od těchto významných romantických dat. Třeba vraťme se k těm narozeninám, jo. Když má někdo narozeniny, tak já se sadím, že byste statisticky mohli dokázat, že spousta lidí se narodila 9 měsíců po narozeninách jednoho z jejich rodičů. Když ona statistika, on to je strašně bullshit, jo, protože ono musíte dávat strašně pozor na to, že... že spojitost automaticky neznamená příčinu, protože když se na to podíváte, ona na to existuje nějaká stránka, anglická, ani americká, co já vím. Přesně už nevím, jak se jmenuje z hlavy. Ale právě ukazuje, jak tenhle fenomén se může zdát mylnej. Chápe, vy jste tady pořád, jako ty časáky, co jsem našel před 16 rokama. Protože třeba ukazuje, jak se strašně podobá, jak grafy například toho, jak stouply prodeje zmrzliny a úmrtí lidí v posteli stoupaly a klesaly na úplně stejných bodech, úplně stejný časový limity. Ok, tohle je problém. Jo, ono to je jinde zase. Ono to je zase jinde, vážení, no tak dobře. Protože tohle mě mystifikuje solidně, jo, nebudu lhát. Ale já nejsem člověk, který by bylo těžký mystifikovat. Nebo třeba, že lidi, kteří byli ušknutý hadem, jsou statisticky na tom grafově stejně jako lidi, kteří si během let 1970, nebo počet lidí, kteří si během let 1970 a 2010 koupili Volkswagena Beetla. Což by samozřejmě dávalo najevo, že lidi, co mají Beetla, jo, co mají toho brouka, mají větší šanci, že uškne had. To nebylo ideální. S dovolením, já musím jít.
Čavá situace, vážení. Já jsem si teďka teprve uvědomil, jak nudná tahle konverzace je, jo. Statistika nuda je. Něco to má asi do sebe. Víš, ono to je zajímavý, jo. Ale to jsou takový ty věci, které jsou zajímavý. Když si je najdete sami ve 3 ráno, protože nemůžete usnout. A ne, když sedíte, já nevím, někde na základce. To na základce, je na základce statistika asi něco. Když sedíte na základce lomenu na střední. Ve 2 odpoledne. To je ono. Ve třídě a někdo vám vypovídá, vykládá o tom, jaký existují typy grafů, jo. To je to samý. Všichni se divěj, proč dnešní děcka nečtou, jo, protože strašně nebaví čtení. Ale ve skutečnosti za sebou mají, já nevím, celý život toho, když je někdo nutí číst ve škole knížky, který je nezajímá, jenom proto, že nějaký páprda někde v kongresu uznal, že jsou jako literárně hodnotný. Tak hodnotný být můžou, ale ty děcko to neinspiruje. A pak se všichni divěj, že děcka radši trávěj čas před tou bednou těch Marvel filmů. Sledují toho Spidermana a tak. A nečtou tamhle 1984 Orwella. Všichni se diví, že děcka si kazejí mozky u těch videoher, což mimochodem je taky statisticky neprověřený. A nečtou tamhle krysaře. No tak jako ono není divu, že jo? Ono, když vás do toho někdo nutí, tak samozřejmě, že to postrádá zábavu. Nevím, proč mluvím takhle, ale ho to tak je. Excellent. A všichni jsou strašně fascinovaní, že děcka nechtějí číst. Mě by zajímala procentáž lidí, kteří falšovali jejich čtenářský deník na základce. Já vám něco povím na rovinu, já jsem byl jeden z nich. Kde je ten chlápek, spočkejte, kde je ten chlápek z toho společenství majitelů? Protože já pro něj něco mám. Hej chlape, tohle je od všech normálních lidí, co neupsali duši satanovi! Mission objectives are completed. 47. Ah! Ah! 47. In the meantime, we'll go over the clues you found. Once we've located the constant, we'll make our final move. You make it sound so easy. Já vím, zapomněl jsem na ty hráby, teď mi to taky došlo. Vidíte, a to je ono, to je přesně ono, proto si myslím, že narozeniny jsou zbytečný. Protože když lidi jako Tomík, takový géniové našeho času, si nedokážou zapamatovat na blbou výzvu s hrábima, tak jak si mají zapamatovat svoje narozeniny? Když jim byly 3 roky. Ale jo, dejme tomu. Ale jo, může být. Ne, to je dobrý. Hele, to znamená, příště, poslední mise. V normálnější epizodě, říkám, dneska to byla taková krizovka, ale snad jste si ji užili, pokud ne, tak máte smůlu, protože 38 minut vašeho času bylo ukradeno a nikdy je nedostanete zpátky. Hele, díky za pozornost, budu se těšit.